Na včerejším jednání Rady Libereckého kraje jsem opakovaně předložil návrh na zrušení protikorupční komise a komise pro veřejné zakázky a obě dvě komise byly zrušeny. V tiskové zprávě máte vývoj a zdůvodnění toho, proč ten bod byl projednáván opakovaně, kdy byl projednáván, a je tam i velice stručné shrnutí všech důvodů, které samozřejmě již několikrát byly i mediálně prezentovány, takže myslím, že k tomu asi není nic dalšího dodat. Máte tam i poznámku o tom, kdy se ty věci řešily na radě a kdy se řešily na koaličním jednání, takže není to žádný výstřel z Aurory, ale výsledek dlouhodobého procesu a komunikace o tomto problému.